Dámy a pánové, vítejte v roce 1998 a jestli jste měli 3 roky zánovní 486, touto dobou už jste začali litovat, kolik jste za ní tenkrát vyhodili peněz a ano, počítače v 90kách byly bez výjimky drahé nebo ještě dražší, nic mezi tím. V roce 98 už se to všude kolem vás hemžilo počítači s několika set MHz procesory, prvními hrami s 3D grafikou, drahými zvukovkami od Creative a harddisky, které překonaly velikost 10 GB. Procesorům už nestačila L1 cache, ale postupně se přidávala L2 cache, místo EDO a SIMRAM už vám obchodníci skloňovali nový pojem SDRAM, a zatímco v televizi běžela Pobřežní hlídka, Herkules, Xena, Gumíci, Chip a Dale, Knight Rider, Cobra 11 a první díly Hvězdné brány, Akta X, Star Treku Nové generace a Voyageru, vy jste možná objevovali stejné hry na motivy těchto seriálů a filmů ve vašich počítačích, skrze časopisy Score, Level, Excalibur, Clan a později GameStar. V roce 1998 byly ještě drahé harddisky a paměti. Nejdražší paměti byly logicky ty nejrychlejší, které se vkládaly do procesoru v podobě L2 cache. Výroba procesoru je extrémně náročná a obnáší několik stovek různých technologicky přesných kroků, během kterých může dojít k mikroskopickým odchylkám. Tyto drobné chyby ve výrobním procesu na konci způsobí nefunkčnost kterékoliv části čipu nebo jeho kompletní nefunkčnost. To buď vyústí ve vyhození defektních čipů, anebo dojde k úpravám či pozamykání nefunkčních částí čipů, pokud bude výsledný výrobek prodejný. Ostatně je to stále lepší cesta, než hotový výrobek vyhodit úplně. No a tím se dostáváme do roku 1997 a 98, kdy se Intel snaží vecpat na jeden čip jak L2 cache, tak samotné jádro procesoru. A největší problém tohoto postupu tkví v tom, že když ve výrobě selže výroba L2 cache čipu, musíte vyhodit i jinak funkční jádro procesoru. Řešení? Naprosto jednoduché. Prostě nechte jádro tam, kde je a na stejnou kartu vkládejte separátně L2 cache paměť. Sice to nikdy nebude tak rychle, jako to dávat přímo do jednoho jádra procesoru, ale taky budete mít řádově menší množství zmetků ve výrobě. A o to tenkrát šlo. Takže zatímco procesory do socketu 7 měly L2 cache integrovanou na základní desce, která bohužel komunikovala s procesorem pomocí frontside bus, dále jen FSB, o frekvenci 60 až řekněme maximálně 100 MHz, intelácké Pentia 2 tím, že vkládali půl megovou L2 cache přímo na stejnou kartu, kde se nacházel i procesor do slotu 1, mohli umožnit teoreticky až stejnou frekvenci L2 cache, jako měl procesor, a tím brutálně zvednou výkon v aplikacích i ve hrách. Ve skutečnosti to nebylo tak snadné. Na frekvencích 233 až 266 MHz Intel do Pentií 2 vkládal 7 nanosekundové L2 cache, které měly poloviční frekvenci procesoru. Nicméně i tak byly násobně rychlejší než frekvence tehdejší FSB sběrnice na základní desce, po které komunikovala grafická karta, všechny další PCI karty, operační paměti a procesor. S příchodem Pentií 2 a 400 MHz modelu, který vidíte na videu, se sice stále bavíme o půl megové L2 cache na stejné kartě a ano, stále poloviční rychlost cache oproti procesoru, ale u 400 MHz procesoru se bavíme již o 5 nanosekundových cachích běžících na 200 MHz. Tím se dostáváme k tomu, jak zlevnit výrobu, když máte zmetkovost nebo chcete zaplavit trh levnými procesory. Co uděláte? Jestli hádáte, že když byly drahé paměti, tak to zkusíte bez pamětí, tak přesně to Intel udělal. Vydal 2 procesory. Jeden byl Celeron 300 a ten měl vůbec žádnou L2 cache. Bylo to takové ošklivé káčátko mezi všemi sloty 1 procesory. Nicméně kdo chtěl hodně levný procesor do slotu 1 a věděl, že si třeba za 2 roky přikoupí za pár korun nejlepšnější Pentium 2 do stejného stroje a ušetřené peníze raději vloží do lepší grafické karty, tak nebude litovat. Nicméně, skutečným vítězem poměrem cena-výkon byl i největší milník od Intelu, který je paradoxně Celeron 300A s jádrem Mendocino. Mendocino je název podle Mendocino County v Kalifornii. Výhodou Celeronu 300A s jádrem Mendocino tkvěl v tom, že na procesor Intel dostal L2 cache, ale nikoliv na kartu, ale přímo do jádra procesoru. Sice měla L2 cache pouze 128 KB, místo
512 KB jako na Pentium 2. Nicméně tato cache jela na stejné frekvenci, jako jel procesor. Žádná poloviční frekvence cache, jako to bylo v případě Pentium 2. A druhá nebezpečná kombinace tkvěla v tom, že procesor byl velmi dobře taktovatelný. Takže jste pořídili tenkrát Celeron 300A na 300 MHz, ale přetaktovali jste ho bez zvednutí napětí na 400 MHz a když jste zvedli o 500 V voltáž na 2,05 V, tak jste to dokázali v některých případech přetaktovat i na 450 MHz a ve hrách jako Quake 2. A dokonce i pozdější Quake 3 Arena jste to natřeli i majitelům tehdy extrémně drahých Pentium 2 na 450 MHz. Mělo to ale pár nevýhod. Za prvé, tato generace procesorů v sobě ještě neměla tepelná čidla, takže se mi do komentářů přihlásí dobrovolně všichni, kdo tyto Celerony po přetaktování upekli. Já byl totiž málem jedním z nich. A druhá nevýhoda, tehdejší hardware stárnul tak rychle, že až jste zvažovali za další 2 roky upgrade na něco lepšího, tak jste tuhle základní desku stejně mohli zahodit, protože přišly na trh procesory Pentium 3 a z nich vycházející generace Celeronu s FSB 100 MHz a 133 MHz, které vaše, stejně jako moje, základní deska tehdy nepodporovala. Jak jste proto správně pochopili, v tomto období, kdo přišel s rychlejší L2 cache, ten vyhrál. Stejně to byly lepší procesory než tehdejší konkurenční AMD K6 druhé generace, která bohužel trpěla na to, že L2 cache byla přístupná pouze přes pomalou FSB směrnici na základní desce. Na což později reagoval AMD modely K6 2 Plus se 128 KB L2 cache v procesoru, K6 3, K6 3 Plus, obě s 256 KB zabudovanou L2 cache. Nicméně to bylo ke konci životnosti socketu 7 a protože trh tou dobu ovládal Intel, AMD K6 3 Plus jsou dnes extrémně vzácné a drahé sběratelské procesory, protože se jich prodalo málo a ještě méně se jich dochovalo do dnešních dob. A ty, které se do dnešních dob dochovaly, tak jsou tak drahé, že to prostě nechcete kupovat, pokud to pro vás z nějakého důvodu neznamenalo nějakou extrémně důležitou nostalgickou hodnotu, kterou vám dobový Intel, který byl mimochodem v této konkrétní době rychlejší, nenahradil. Pokud jste v roce 1995 vyhodili Myland za starou 486, v roce 1998 jste si stejně pořizovali něco lepšího. Pokud jste si ale kdykoliv od června 1995 pořídili základní desku se socketem 7, měli jste na výběr v roce 1998 vyhodit několik dalších průměrných měsíčních platů za funglnový počítač, a nebo jste jen koupili lepší procesor a pak jste dlouho studovali manuál základní desky na přenastavení jumperů z voltáží a frekvencemi FSB a možná i flashovali BIOS. Proč? No přece proto, abyste tam dostali AMD K6 2. Tím jste sice dali víc peněz za procesor do socketu 7, než byste dali za Celeron do slotu 1, ale pro Celeron byste museli kupovat celou základní desku a ramky, které už víte, že tenkrát staly Myland, takže jste raději přikoupili jen procesor, výkonu jste měli víc než s jedničkovým Pentiem předtím, ale všichni s Celeronem vám to natřeli úplně ve všem, co jste na počítačích tenkrát spustili a hráli. Jedinou útěchou vám snad mohlo být, pokud jste hráli hry v nižších rozlišeních a ušetřili jste peníze za desku, chladič a ramky. Jednou z dalších výhod tehdejších Celeronů bylo, že běželi na 66 MHz FSB, takže jeli i na těch nejhorších deskách. K procesoru Pentium 2, který jel na 100 MHz FSB, jste přikoupili 100 MHz pekelně drahé ramky. Kdo měl odvahu, nebo si našel nějaké návody k přetaktování na tehdejším vytáčeném internetu, mohl získat další výkon navíc. Mimochodem, za vytáčený internet se tenkrát platilo od 19 hodin večer 15,60 za každou strávenou hodinu na internetu. Při 2hodinovém brouzdání po internetu denně jste v tom za měsíc byli za 936 korun, což v roce 1998 znamenalo, že jste z průměrného platu 11 693 korun měsíčně ukousli 8% jen proto, abyste se dostali na internet. Inflační kalkulačka sice říká, že je to jako kdybyste dneska za internet dali 2134 korun měsíčně, nicméně kdybych počítal stejných 8% platů z průměrné mzdy z roku 2024, tak jsem na ekvivalentu 3693 korun měsíčně. A když se nad tím zamyslíte,
my jsme byli úplní blázni, že jsme byli ochotni za to ty peníze dávat, ale tenkrát moc alternativ nebylo. Zejména na vesnicích, kde byly jen hnilodráty, tehdy ještě od Českého Telekomu, než to zprivatizovali a stala se z toho dnešní O2. Ale to by taky vydalo na jiný příběh. Pokud jste se nemohli dočkat, nechali jste v tom zhruba 60 Kč za každou protočenou hodinu přes den na tehdejším 56 kilobitovém internetu. Prohledal jsem časopisy Score z roku 1998 a dohledal jsem tam vcelku zajímavé cenové nabídky. Zatímco ještě v roce 1997 vám za nehorázné peníze prodejci počítačů nabízeli jedničková Pentia s MMX instrukcemi, v roce 1998 už se nabídky pozvolna začínaly hemžit Pentií 2 a Celerony. Koncem roku 1998 se objevují stejné procesory do soketu 370, které již mají zvládnutou výrobu integrované L2 cache paměti přímo na čipu procesoru. Málem bych zapomněl na nejunikátnější vlastnost slotu 1, a to, že do slotu 1 existovaly redukce, do kterých pasovaly procesory do soketu 370, ale existovaly i redukce do slotu 1 na Super Socket 8 od Intelu, které budou dnes extrémně drahé díky své vzácnosti. Takže když jste si v roce 1998 pořídili počítač se slotem 1, o rok později jste si pořídili nějaký lepší a rychlejší model Celeronu či Pentia 2 do soketu 370 a přes redukci ji usadili do vaší základní desky a taky to jelo. Nejsilnější Mendocino Celeron do soketu 370 měl 533 MHz. Do soketu 370 vám nešlo žádné AMDčko a jedním překvapením do soketu 370 byly procesory VIA Cyrix 3, později VIA C3 na frekvencích od 446 do 1000 MHz. Nicméně nebyly rychlejší než procesory od Intelu do tohoto soketu a o to vzácnější dnes jsou. Další zajímavost je, že zatímco Intel už měl tenkrát procesory v plastovém pouzdře PPGA, později FCPGA a FCPGA 2, tak VIA C3 měla ještě keramické pouzdro PGA s tepelným vývodníkem. Já měl v jednom z mých diskových polí historicky VIA C3 800 MHz v BGA pouzdru, které bylo napevno připájeno k základní desce. Když se podívám do své sbírky, tak soket 370 a slot 1 tu mám zastoupen v pár zajímavých exemplářích. Z hlediska sběratelů, co jsem se dnes dozvěděl, tak paradoxně nejméně cenné jsou všechny Celerony v plastovém pouzdře. Co vás bude zajímat jistě ještě víc, je soket 370 redukce na slot 1. Existuje jich několik typů podle rychlosti podporovaných procesorů a některé měly na sobě jumpery, díky kterým bylo možné takové soket 370 procesory taktovat. Dále pak mívali slot 1 redukce možnost volby 66, 100 nebo 133 MHz FSB. Na videu již vidíte desky pro nejpozdější procesory do soketu 370, které do redukcí na slot 1 pro tehdejší generaci základních desek podporujících Pentia 2 sice fyzicky pasovaly, ale počítače s nimi nebootovaly. V roce 1999 se společnost Intel potýkala s vážným problémem u svých nových procesorů Pentium 3 s jádrem Coppermine, vyráběných 0,18 mikronovou technologií, tedy 180 nanometrovým procesem. Tyto procesory měly chybu, která způsobovala, že některé počítače se nespustily při prvním zapnutí po úplném vypnutí. Uživatelé museli počítač zapnout podruhé, aby se systém úspěšně spustil. Intel označil tuto chybu jako erratum a tvrdil, že postihuje pouze 1 až 2% vyráběných čipů. Přestože Intel tvrdil, že problém je omezený, významní výrobci počítačů jako například Dell dočasně zastavili distribuci modelu Optiplex GX110, aby mohli provést důkladné testování a zajistit, že jejich zákazníci neobdrží vadné jednotky. Podobně i Compaq a IBM přerušili dodávky svých systémů s procesory Coppermine, dokud nebyly provedeny potřebné kontroly. Problém byl zvláště citlivý, protože se objevil krátce po uvedení procesoru Coppermine na trh 25. října 1999. Navíc Intel čelil dalším komplikacím, včetně problémů s čipovou sadou 820 a technologií paměti Rambus, které již dříve způsobovaly zpoždění uvedení těchto procesorů. Intel se zavázal, že chybu
odstraní v následujících výrobních cyklech a doporučil zákazníkům, kteří mají obavy, aby kontaktovali své dodavatele. Společnost také zpřísnila své postupy kontroly kvality, aby minimalizovala výskyt podobných problémů v budoucnu. Tato situace zdůraznila výzvy spojené s přechodem na novou výrobní technologii a potřebu důkladného testování před uvedením nových produktů na trh. Novější procesory do sokketu 370, které se již vyznačovaly tepelným vývodníkem jádra, a v případě Celeronů na jádru Tualatin to byly velmi oblíbené procesory, které při přetaktování na 1,7 GHz porážely i tehdejší novější Pentium 4. Stejné procesory bez tepelného vývodníku na jádře Coppermine byly později staženy z trhu právě již kvůli dříve zmíněným chybám při výrobě. To vše. Budu rád, když tento kanál podpoříte a dáte mi najevo, že můj čas, který jsem nad tím strávil, nepadl úplně zbytečně a že jsem vám tím vyvolal aspoň náznak nostalgie. Díky všem a bude mi velkou ctí, když se spolu setkáme u dalšího dílu, na kterém strávím všechen další volný čas, který budu mít následující týdny mimo mojí práci.